Oro. No, tam si sedne. Schovaná u javoru. Tam je u javoru schovaná, no. A že hledem jde a jde do Tam se vykadí. No hlavně, ne, hlavně kouká po Roxině. No, Roxina už a bude. jde poš a jde dolů. Doufám, že jí fakt nic neudělá. Už Pomáhali si normálně. jde dolů se. Ale nejde mi to. Mamin tátové foto. No, maminka to svoukla svíčku, to je správně. A nejde mi to. No, už.